nezbytnou součástí pro splitboarding jsou stoupací pásy, které tady představujeme. A pásy můžete koupit zvlášť, nebo přichází s Panoramic splitboard kitem. Systém od K2, uchycení je velice jednoduché. Na špičce i na patce prkna je díra, kam se pásy provléknou. A zahákne se to, vyběhneme na kopec a zbalíme to do pytle, můžeme jet. Speedlink pole od K2, a nezbytná záležitost, pokud cestujete ve volném terénu, ať už na splitu nebo na sněžnicích. A první hůlka, která je vyrobená čistě pro potřeby snowboardistů, a ve složené formě 48 cm délky, nejmenší na trhu. Má stupnici pro měření hloubky sněhového povrchu. Skládá se ze 4 dílů a takhle se zaklapne. Může se nastavit délka té hůlky v tomhle posledním dílu. Hůlka je lehká, přitom velice robustní. Měla by vydržet jakoukoliv zátěž. Kupuj K2.